Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým dílem z hry Kingdom to Crowns z DLC Deadlands. My teď čekáme na zřejmě asi první jarní paprsky sluníčka, až vyjde, protože se chystáme odplout a já mám strašně moc peněz a rád bych to tady odevzdal. Já bych to tady rád odevzdal tomuhle Joudovi, aby to odevzdal dovnitř. Protože bych rád odplul, ale nechci, aby mi tady přepadaly peníze. Tak, hele, počkejte, já tady udělám ještě věže. Jo, já bych tady mohl zaplatit věže ještě, když už jsme tady u tohohle. Co? To by šlo. Když už máme tolik peněz, proč ne? Tyhle Joudové určitě budou mít taky nějaký peníze, tady věž není. Aha, ok, tak nic. Budou mít nějaký peníze, to víš, že mají peníze. Ty mají peněz, že neví, co s nima. Kurňa, ten, šajt. Ten první ostrov je plný peněz, no. A je hold. Hold realita je taková, naštěstí. Tak, tomuhle zaplatíme. Dobrá, a my pofrčíme asi, nebo počkej, máme tady ještě, nemáme, ok. Já jsem zvedal, kolik tady zůstane lidí teda, ale moc asi ne, no. Mají blbý. Mají blbý. Jdeme. Jdeme, není čas ztrácet čas, jdeme na další ostrov. Cink, cink. Cink, cink. Pojďte. Naloďte se. Poslední výzva k nalodění na ostrov číslo 2. Tak, kdo půjde? Jak to půjde? Jak to půjde? Vlastně lučišníci půjdou. Vybíráme poplatky, poplatek. Poplatky za vstup na loď. Šup, šup. Dejte mi peníze. Peníze. Jde jako zdarma, nebo co? A všechno? Víc toho nepojede? Nebo z druhé strany ještě běží někdo? Ty si tam, z tebe se stane lučišník, běží ještě někdo, nebo už na to prdíme? Vypadá, že už na to prdíme asi, tak to je všechno, ok. Jo, tak možná, ok, když máte, když nemáte ještě rytíře a nalodujete se, protože dolů na palubu normálně jdou rytíři se svýma, že jo, čtyřma lučišníkama a ti, nebo kušníkama, ty lučišníci jdou nahoru do ochozů, nebo do košů, nebo jak se to jmenuje. A stávají se z nich kušníci teďka, no, což je blbý do dalšího ostrova, protože nebudou lovit. Jo, osmý den, krása, jdeme dál. Nic jsme neodemkli, ale ono asi ani nemůžete nic odemknout, ne? Myslím si, že jako... Když nemáte drahokamy, tak co byste odemkali, jo? Tak, tady. Druhý ostrov. OK. Jelen tu bude, toho chci. Pejsek tu je, toho nesmíme minout, já ho vždycky přelídnu. Farmáři, jo, to je vylepšení farmářů, OK, OK, OK. A nějaká... Nějaký ten, jak se jim říká, hermit. Oh, wow, to byl hrozný zvuk, pardon. A za to já nemůžu, to je hra. Tak, šup, jsme ztroskotali zase, nemehla. Jsme zase ztroskotali, nemehla. Tohle už nevypadá tak hezky, tenhle ostrov. Tam ten byl hezčí. Já nepotřebuji stavaře, stavaře máme. Pojďme prozkoumat v rychlosti. Tady už budeme muset ničit, ale je tady tenhle ten Jouda. Budeme tady muset ničit portály, respektive máme tady rytíře už. Každopádně máme tady truhlu. Ale tábor, tábor tu není na téhle straně. Tady je tenhle ten Jouda, to je teda jakože další jako verze našeho, naší postavy, že můžeme mít jinou schopnost, ale mě vyhovuje více tahle, co mám já teďka, to zmražování. Takže to asi úplně hrotit nebudeme, nebo nebude to priorita. Jako neříkám, že to neodemkneme, ale když bude dostatek peněz, ale jestli to má nějakou jako extra výhodu, nevím. Jako každý bude asi preferovat něco jiného, někomu bude víc vyhovovat ten, co tam je zamknutý, někomu tahle princezna. Mě vyhovuje zatím tahle princezna. Ta zmrazovací schopnost, ten crowd control, tak říkajíc, to je super. Znehybnit nepřítele.
Tak, tady je farma jedna, ale tomu, tady je druhá farma, ale tady je to tak divně uzavřený, no, ok, můžeme upgradeovat. Cool. Já zkusím šetřit jako na... Já zkouším šetřit na to, na... Na ty zdi zdarma, abych ušetřil dva zlaťáky, že? jestli se to jako vyplatí, nevím. Tady je pes, že jo, to je pes. Já to potřebuju, ale... Co na to potřebuju? To nejde, to se nedá odemknout, ok. Něco na to potřebuju. Tady jsou drahokamy, ok. Máme první drahokamy. A tady odemkneme... kámen. Výbor. Shite. Ne. Dělej k trávě. Dělej, nežer se. Utíkej. Bychom to tam měli jako zvládnout asi nějak. I bez zdí. Myslím, že nebo aspoň já jsem to tak hrával kdysi. Dávno, že to šlo prostě zvládnout. Ta první noc bez zdí. Oni je stihli sejmout dřív než tak nějak přiběhli. Ne, hoši, ne. Shit, dva zlaťáky v háji, vy jste blbci. Proč mi to dáváte, když... Tak. Já oni je stihnou. Ne, nedávej mi to, ty vole. Ne, ty vole, proč? Ojo, ovátko. Jesus. Ach jo. Ale to nezvládl. Dobrý. Ach jo. Tak. Dobrá. Pojďme zaplatit asi tu ten kámen. Nebo půjdeme zaplatit kámen. Možná můžeš ještě chvilku počkat, ne? Pojďme se rozšířit, pojďme to vykácet. Co ty, dáš mi už peníze, nebo ti musím prvé zaplatit? Dáš mi peníze. A musím ti zaplatit. Tady je blbý, jakože když to vylepšíte, ten stan hlavní, tak pak to chvilku nejde vylepšit, takže musíte počkat. A ono to bude asi nějak načasovat. Jakože líp, že jo, ale... Úplně nevím, jak přesně se to dělá. Tak. Půjdeme doprava. Já první, co odemknu, tak je rozhodně ten jelen. Zkusím ho najít, jestli bude vpravo. Jestli bude vpravo, tak ho zkusíme najít. Už jsme zase unavený té děs. Protože jelen jednak je rychlejší, myslím, že? Není? Že jo? Asi jo. Jednak může verbovat další jeleny, což jsou prostě peníze. Extra, který jinak nezískáte. A jinak má větší výdrž, mám takový pocit, než tohle. Tady se schovává za kamenem, já tě vidím, tady máš penízek a utíkej, tady zastanem další. Já vás viděl, pánové. Ale tady je portál, ok. Doufám, že tady bude jelen, protože je to truhla, ale tu projedu, tu nechci otevírat ještě. Já tady další truhla, to taky nechci otevírat ještě. A tady už je velký portál, ajajajajaj. Ok, tak víme aspoň, co se tady nachází, protože já mám plný měšec. Já to neseberu. No, teďka. Nebo seberu, ale mohlo by mi to přepadnout. Jasně, proč ne? To víš, že se už otevře, to je výborný, to jsem přesně potřeboval. Takže pravá strana bez jelena, ok, chápu, dobře, ale pravá strana, truhla se zlatem a truhla s drahokamama. Potřebujeme, protože ty tři drahokamy, nebo dva, teď kolik stojí ten jelen? Prostě nějaký drahokamy utratíme za jelena. Když tady si vybereme další, to bychom mohli utratit pak za toho člobrdu. Ty jo, má smysl jet s... Když jedem takhle z prvního ostrova na druhý, tak má smysl jet z druhého ostrova zpátky na první. Hmm.
Přemýšlím. Jestli by to mělo šmyšl. Tady vlevo se mi zase nebude tvořit žádná ta, co? Úrodná půda. Dobrá, hele, já vás nechám bejt. Teďka už je noc. Akorát si vyberu peníze tady od vás. Ty nemáš nic, samozřejmě. Vylepšíme stavení zítra ráno. To by jsem zaplatil, ne? Zaplatil, no vidíš to, tak. Vylepšíme zítra stavení, to bude tak jako akorát. Hele, z těch kušníků se stali zase lučišníci. Nebo kde jsou ty kušníci? Asi jo? Vypadá, že jo? OK, já myslím, že už zůstanou kušníci. To je dobrý docela. To je docela dobrý. Dobrá. To jsem to měl špatně. Nějak... To špatně si to pamatoval. OK, OK, OK. Vlna dokončena, takže šup sem. S tímhle vylepšíme. Jo, to mi ještě nevylepší. Jaj, to mi ještě nevylepší ty zdi. Je, já myslím, že jo už. OK, to je ještě další level. No nic, jdeme doleva. Rychle, ještě než bude ráno. Ještě než vyjde slunko. Počkej, ty si tady najez. Tak. Vyrazíme doleva. Tam zadám vlevo kácet stromy nějaký. Tady, protože tady stejně nic není. Tak to pokácejte. Tady je lovná půda, OK. Tady je zeď. Tady je pes. No ale toho neodemknu, jak ho odemknu? Oh, OK. Já mu dám prostě peníz, i když to tam neukazovalo peníz. Dobrá. Tak jo, a co bude dělat pes? Co dělá pes? Uvidíme, co dělá pes. Já myslím, že bude lovit slepice třeba. Okay. Tak jedeme rychle doleva. Tady bude určitě portál. Zaplatíme tohle už. Když už jsem tady. Mám na to peníze. Počkej, ne. OK, fuck. Prčic. Když zaplatím tohle, tak nemám peníze na toho jelena, kterýho si odemknu vlevo, že jo? Tady. On stojí peníze nebo drahokamy prvé? Počkej, proč jsem zahodil drahokamy? No, tak. A jelen stojí nějaký zlaťák ještě. No jasně, já ty nemám teďka. Možná tady bude truhla s penězma ještě. Musíme doufat. Musíme doufat, že naše blbost bude... nebude potrestána, tak. Proč ne, zaplatíme to. Hele, odemykáme všechno, tam ještě jedna truhla. Pro jistotu, tady jsou lidi, to je skvělý. To je docela dobrý. A truhla s drahokama. Ty vole, tři truhly celkem? A tady jsou jenom dva, OK. Což nevadí. Oh, portál, OK. Dobrá. A jako upřímně tady vypadá moc jako pes, ale jako šedá liška. Hoši, sorry, vás musím vzít někdy jindy. Dobrá. Musíme běžet je ten je unavený. Co štěkáš? Štěkej. Oh no, já tam mám jeden zlaťák, já ho vidím. On je mimo ten měšec trošku. Se mohli jednoho naverbovat chudáka. No nic, příště. Stejně nemáme prachy. Takže jo, dobrý. Jsme prozkoumali částečně, jako ještě ne nakonec. Na konci bude molo, že jo? Odemkli jsme kámen, to je dobrý. To se hodí samozřejmě. Ještě, že nemusíte ty bláho. Ještě, že nemusíte verbovat lidi a posílat je do toho dolů. Ty krásu, to už by bylo moc. Tak, tady, tyjo, tady mají... Musí trošku teda popojít, aby si tady něco zalovili. Ježíš, tak se nažer. On mě upozorňuje, kde někdo jde. OK, on vypadá jako, že štěká na tu stranu. To znamená, že tam někdo už na nás běží. Chápu, dobře, chápu. Schováme se za zeď. Peníze. Díky. Další peníze. Díky. Tak, a útočí nějak třeba on, nebo jako ne? Můžu mi ho zabít? Doufám, že ne, ježišmarja. OK, neútočí. Minimálně ne sám od sebe.
Minimálně ho musím nějak... No, přijde... To já jsem ho neposlal, neposlal. Jo, on mi to dal až teďka. A já jsem se ho nevybral, okej. Okay. Při nejhorším musím... Jo, při nejmenším musím... Ne... Musím... Nic udělat. Tak, dobrá. Tuhle zeď skoro zničili. Takže tohle upgradeujeme už. Propa, tož nám upgradeuje na kamenný zdi. Já myslím, že to upgradeuje ještě na dřevní zdi, ono to... Ne. Ještě tak, na co to upgradeuje tu zeď už? Na tu druhou dřevinou. Čo? Ne rovnou na kamenou. Nebo? Ukaž se. Dělej. Já to chci vidět. Co z toho vznikne. Ježíš, ty stavíš pomalu. Já tě normálně asi pošlu do toho portálu samotného. Sám tě rovnou tam pošlu. OK, to musí být kamenná zeď. Jestli tohle není kamenná zeď, tak já nevím, co tam dělá ten člověk. Si budu muset zajít na personální, kdo najel takovýho blbouna. Jo, no ale ten upgrade vlastně... Upgrade tý... na tuhle... Ten první upgrade, jakože to ušetření... Řekněme, to ušetření za ty zdi není zas tak jako zásadní, protože ušetříte vlastně dva zlaťáky, že? Ta první zeď stojí zlaťák a zlaťák na každé straně. To můžete postavit, jako jsou to zlaťáky dobrý, ale může se stát, že přijdete o nějakýho, že vám seberou zlaťák tím, jak zautočí na nějakýho... Na nějakého toho vesničana, který ho tam máte, že ty lučišníci to nestihnou zabít, ty démony. I když jako můžou, protože ono jich není tolik, ten první. Kde se to platí? Pane Jelen, kde vám mám zaplatit? Jako fakt? Tak, výborně. To už asi nestihneme naverbovat. To už je jiná rychlost. Ale zaplatíme tohle, uvidíme, co to udělá. OK, to jsou ty farmáři, že jo. Už jdou? Už jdou. Já nevím, tohle mi když tak prosím napište do komentářů. Jak fungují tyhle ty svatyně, no, sochy? Protože jediné, co já si pamatuju, je z minulých dílů, že fungovaly v podstatě, a to už určitě funguje jinak, to už jenom vizuálně je to jiný celý, že dřív to bylo zaplať a bylo tam víc jako úrovní, člověk mohl zaplatit jako víc úrovní, že aktivoval tu svatyni na jako úroveň 1, 2 a myslím, že 3 a každá úroveň stála víc a víc peněz. A čím víc jste zaplatili a víc těch úrovní aktivovali, tím víc jakoby vydržela ta svatyně aktivní a tím díl vám dávala ten bonus. Jo? A rozhodně myslím, že se to nepřenášelo na nějaký další ostrovy, platilo to pro ten daný ostrov. To znamená, měl jsem ostrov, byla tam svatyně pro lučišníky, která je nějakým způsobem vylepšovala, zaplatil jsem první úroveň a plácnu na dva dny jsem měl vylepšený lučišníky. Jo? Takhle to fungovalo dřív. Teď nevím, jak to funguje teda. Ono to asi pravděpodobně zjistíme brzo, že jo. Ale spíš jako, co to dělá, jestli nevíte náhodou. Ta jsem neposlal pryč, co? Možná poslal. Hele, zaplatíme tohle. Čuva, zaplatíme asi tohle. Co to dělá a jak to funguje ve smyslu, přenáší se to na další ostrovy, když to už jsme si myslím, že psali, ne? Na, tady to rovnou zaplatíme, ať to neopravuje zbytečně. A jestli... co jsem to chtěl, teď nevím, co jsem to chtěl, do parkinga. No a jak dlouho to jako vydrží, jestli třeba když jsem to teďka aktivoval, jestli to už je jako na furt, nebo jestli to se za chvilku zase za pár dní vypne, nebo co a jako. Pojďme pozbírat ty truhly vpravo. Tady
Naverbujeme pár jelenů a hlavně lidi musíme naverbovat, máme málo lidí. Pojď, dělej. Mě zajímá, jak to funguje, tohle to verbování. Jestli to je jako, že čím blíž jste, tak tím rychleji se to naverbuje. Nebo je to náhodný čistě, protože občas mi přijde, že jsem toho jelena naverboval, i když byl docela daleko. A bylo to poměrně rychle naverbováno. Tak. Bylo málem. Dobrá, tady je ten, tady je ta zeď. OK, to víme. Nažerem se, než pojedeme. 4 jeleny máme. 2 lidi jsme naverbovali. Máme plno zlaťáků, máme plno drahokamů. Ty na nás zautočí a jsme v háji. Pff, a je dobrý, portál ještě vypnutý. Rychle pryč. Tak. Obsahej se do Brandeisa. To snad dojedeme až domů, myslím, že s tím jelenem on je rychlej. Na tebe prdím zatím. Jo. Tady ta farma, no, ta nejde. Já bych musel odstranit ten strom a to by asi odstranilo možná tamto. Tady ta jde, ale já ji nemám jak bránit, jo. Já ji nemám jak ubránit tady. Oni by museli chodit domů a to je takový... Není to na prd trošku? Tak, máme tohle 100, to je super. Lučišníků potřebujeme víc asi. Možná dáme peníze bankéři, ať nám začne syslit prachy. Třeba je zabijou, tak pojďme to sledovat. Nějaký tady sejmuli. Cool, cool. Máme zase další prachy. Dobrá, zdi vylepšený. Pojď sem, ještě ti dám. Vem si to, dobrý, já si to vezmu. Tak, tyhle zatím kupovat nebudem, tady máme teda farmáře, tady máme taky zdi, tady bude hodně peněz. Tady bude hodně peněz, protože tady je tolik takový kv... Nedávejte mi to všechno, vy blbou, nedávej mi to, že to ne, mi to dávaj, jako to, to to je, a oni už jdou pryč, ne. jo. Rychle pryč. Nebo oni mi to seberou ty greedy, že jo. Nebo to vzali? Oni to vzali možná moji už. Ještě. Tady já si můžu uskladnit ty drahokamy, ne? Jestli jsem to dobře pochopil. Tam zadám drahokamy a pak za poplatek si je zase vyberu. Dobrá. Nevím, jestli ty víš, že mají nějaký. Ne, blbci, vole, ne. Polové. Polové. Aneb problémy, když máte moc peněz. A pak na dalším ostrově. Kde jsou peníze, dejte mi peníze, já chci peníze. Tady už asi ti to nepřijde, co? Takže tohle můžeme upgradeovat. OK, dej to sem. Tak, věž tady uděláme. Asi jo. Možná upgradeujeme i tuhle? Jak to funguje s těma hermitama? Když já tady postavím... Toho já si můžu vzít sebou, že jo? Ale můžu vzít jenom jednoho, musí sedět... Já si ho můžu vzít jako na další ostrov, ale musí sedět na tom jelenovi se mnou, když nastupujeme na loď, jo? Ten hermit postaví tu... Když tady vyupgradeuju tu věž na maximum a mám na sobě toho hermita, tak pak to můžu přeměnit tu věž na nějakou jinou budovu, která nějak koresponduje s tím hermitem, že jo? Třeba pekař udělá pekárnu a to mi bude pak verbovat lidi. Toho hermita to vlastně nespotřebuje, že jo? Ten jenom slouží jakože k tomu, že to můžu postavit. To znamená, já to můžu na tomhle ostrově třeba postavit a pak si to hermita zase odvíst dál. A uvidíme, tady postavíme tohle. No, problém je, že já se vás ptám, ale stejně asi netrpělivě za, než tohle vyjde a než mi stihnete odpovědět, tak já už to
Já už vydám, nebo natočím další video. No, to je jedno. Ale počkej, tady ještě nepůjdeme verbovat lidi, tady zaplatíme tohle asi. Ať se zbavíme nějakých peněz. Dobrá. A já potřebuji asi, mám nějaký lidi ještě teda volný? Tady asi ne, co? Teď tam mám problém s penězma, teď máme trošku problém s lidma. Nemám, protože tady je kladivo. Dobrá. OK. A mě si nechce uskladívat ty drahokamy teďka aktuálně, protože je stejně za chvilku asi použiju. Na něco, ne? Byl tady ten barák? A toho hermita? My jsme se nedostali úplně ještě doleva, že jo? My jsme to ještě neprozkoumali vlevo, ale já mám nějaký pocit, že vlevo už nás čeká přístavní portál, nebo na molu portál. Dobrá. Hoši stavěj, my máme tři stavaře, že jo? Tři stavaře, ok. Já mám maximum peněz, takže já vás tady nebudu, pánové, dál nějak asi obtěžovat. Nedávejte mi peníze, nikdo, nedávejte mi nikdo peníze, já nechci peníze. Ach jo, to bych chci zaplatit. To by jsem zaplatil? To by jsem zaplatil, ok. Zdi můžeme vylepšit ještě na další úroveň. Tebe vylepším na další úroveň, ty krajní věže. Jasně, proč ne, dej mi to. On štěká na stranu, odkud jdou útočníci? Ok, on štěká na obě strany. Jo, takže to je takový jako ukazatel, odkud asi jdou, že jo. Tady zatím nemá smysl asi ani nějak extra používat tu naši schopnost. Tyhle útoky jsou zatím docela malý a naši obránci to zvládnou bez problému. Ty vole, stejně mi to nestává, OK. No já jako můžem tady dát všechno do lodi, že jo. Tam bude za chvilku hotová. To překvapivě ani ne? Překvapivě ještě potřeba docela dost toho. OK. A oni mají, myslím, že pro mě mají dost peněz ještě, ne? Hoši schovaných. Nebo ne? Vy neříkejte, že... OK. Pff. Jsme to všechno vyházeli do vody. Pojďme doleva. Ještě na závěr rychlosti. Pojďme doleva. Se podívat. Teď si tak říkám, že jak jsem tam... odemkl toho psa, takže to asi nebylo tím, že jsem tam hodil na zem zlaťák, ale spíš jako, že jsem jenom chvilku se trval na tom místě. A ono se to jako odemklo. Asi, nevím, možná. Tady máme tohle, no farmáře, já tady nemám jako moc jak používat, ale možná to je jako aktivuju i do dalších ostrovů, myslím, že se tam právě psali, takže to zase jako by bylo dobrý, kdyby se to aktivovalo do dalších ostrovů. A tady je hermit, OK. Zaplatíme. A pojď se mnou. A tady už bude molo. Jep, OK. Takže máme hermita. Tenhle nemám šajna, co dělá. Ne, já jsem unavený. Ne, oni mi ho unesou. Oh no. Oh, fuck. Pejsku, co? Co čumcháš? Neštěká, tak to by mohlo být snad ještě dobrý, ale čumuchal už něco. Vždycky dojde stamina tomu jelenovi v nejhorší možnou chvíli. Protože to pekaře v tom minulém průchodu mi šlohli. My ho šlohli někde se probourali. Ja? Moc jsem odpočnul. Někde se probourali, někde se museli probourat skrz zeď a prostě on jak tam jen tak jako procházel, tak hold mi ho šlohli, no, protože pak už jsem ho neměl nikde. Ty vole, OK. Tak, pojďme pro další. Máme peníze nějaký? Hele, víte co, můžeme to otestovat, jako co tenhle dělá, proč ne?
Tady jako vyděláváme docela slušný peníze, takže si to můžeme dovolit to vyupgradeovat. Můžeme vyupgradeovat tuhlenstu... Asi tuhlenstu zeď můžeme vyupgradeovat. Nebo věž, protože levá strana bude mít větší obranu. Takže není potřeba tady věž mít. Že vlastně jakoby o tu věž přijdu, že jo? To by jsem nezaplatil minule, co? Ne, proč tady čekáš? Proč ti nemůžu... On už je zase asi jako noc nebo něco, tak nemůžu už zase zaplatit, okej. Okay. Fakt skvělý. Dobrá, a tady si stále kladivo, okej. Okay. Ty lidi to stihnou, nebo... Ah! Oh no! Stihnou asi. To je dobrý, že to takhle jako trošku změnili, že to dřív bylo, že to nestíhali. Pánové, vy jste opravdu... Ne, vole, nedávejte mi to. Můžete mi to přestat dávat, ty věci. Ty vole. Tak, až je tohle upravíme. Než tam stihnou dojít. A ono to je stejně asi jedno, že jo, protože... protože... A poněvadž... Byste stejně si skočili. Okay. Co tady chceme dál vyupgradeovat? Vlevo žádnou farmu? Jo, loď bych mohl ještě zaplatit penízky. Vlevo tady žádnou farmu nemáme, co? Jou. OK. To byla zrovna levná sranda. A tady už dlouho nic není. Žádná zeď, věž, nic. Tady je zeď, teda věž a jinak... Kriký, to víš, že jo? Jinak jako nic. Tak jsem myslel, že tady budu stavit ještě... Tady myslím, že byla ještě... tady byla věž. Jako věž můžu postavit, že jo? A oni na ně budou střílet zatím, co budou kolem procházet. Já mám takový pocit, oni jsou pak nějaký lítací parchanti, co? Nejsou? Nějaký lítací šmejdi. Tak, hele, loď máme, super. Tak, teď už jenom našetřit peníze. Jo. Hele, pánové, dolů. Jo, počkej, já na to potřebuju železo asi. Jo, OK, na to upgradeování. Yikes. No, nevadí, dobrá. Tebe potřebuju zaplatit, aby jsem nezaplatil už dva dny. Hoši, vy tady nic nemáte, co? Tady je to hrozný, na téhle straně. Tady je to bída snouzí, jo. Tady je to katastrofální. Když pokácím tohle, tyho zmizí to? Asi nejsem jistý, radši ne. Tady můžu hledat tu farmu. Hledat tu farmu a tady se vejde co? Jedna, dvě farmy možná? S tím, že já je budu muset, aby chodili domů. Já tam nemůžu nechat, mi budou masakrovat každý večer. Nemůžu to upgradeovat tu farmu pak ani. Takže co s tím budeme dělat? Nic, asi se na to vyprdneme, ne? Asi na to vyprdneme. Jo, dobrá. Au. To nebylo hezký. To nebyl hezký zvuk teda. Takovéhle zvuky nemám rád. Dobrá, no a my se vyprdneme asi i na už tuhle epizodu. Protože to bude všechno z dnešního dílu. My našetříme peníze. Vpravo jsem to všechno sebral, že jo? Tam už je potřeba jenom odemknout toho joudu, takže toho teďka odemkneme. Pojedeme tam a odemkneme ho. No a našetříme prachy a odplujeme. A já přemýšlím, jestli bych odplul třeba zpátky na první ostrov. Protože... Ne, vlastně neodplujeme. Blbec, ty vole, jsem idiot. Nemůžeme odplout. Musíme verbovat lidi. A musíme zničit ty portály tady. Jo. Musíme přece zničit portály. Musíme naverbovat rytíře. Přesně tak. Takže to budeme dělat. Verbovat rytíře, zničit portály a pak můžeme odfrčet hezky zase pryč. Každopádně to nemění nic na tom, že pro dnešek je to všechno. Tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like, nebo třeba napište nějaký komentář. Otázek jsem měl víc než dost. A jo, pro dnešek všechno. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.